právě moc nebolí, takže uh, ty příznaky nemusí být v podstatě na začátku žádné, když uh -huh. ten uh, nádor roste, tak dokavať on neproroste do nějaké struktury, tak prostě nebolí. On uh -huh. musí prorůst do hrudní stěny, do velkých dýchacích cest, uh, aby začal bolet, nebo ucpe průdušku, takže se začne špatně dýchat tom dotyčnému, nebo udělat vzdálenou metastázu do páteře, to uh -huh. samozřejmě už bolí.